Hrajek TOP 09, já mám opravdu technickou, já bych rád upozornil některé zastupitele, že tady máme bod pravidelný, dotazy, podněty a připomínky. A aby ho zastupitelé využívali, protože řada těch podnětů, co tady teď padá v té diskuzi pro dne, tak je spíš charakteru podnětů, či připomínek nebo dotazů. A dělají se z toho akorát body obstručně. Děkuji. Děkuji, hned je tady několik reakcí, pan inženýr Kos. Pane Stárku, hezky jste to obecně řekl, ale buďte prosím laskav, aby až takový bod někdo, vlastně nebod, jak jste řekl, navrhne, tak se přihlašte technickou a řekněte, že to je nebod a že si to má přeřadit do toho, do té kapitoly, co jste říkal. Jinak tahle vaše připomínka je naprosto lichá, plochá, já nevím, jak ji nazvat, úplně prostě bezpředmětná. A dohnal na PP11, já bych tomu uvedl, to se řekl kolega Stárek, že jsem navrhl bod k tomu, aby se o těch interpelacích, o těch odpovědích jednalo, protože oni nefungují. My se ptáme, nedostáváme odpovědi. Děkuji. Děkuji, máte HPP11, já se omlouvám, ale já se ohrazuji proti tomu, že moje návrhy bodů jsou pouze dotazy nebo připomínky. Jsou to velké případy, které potřeba projednat. Děkuji.